Vypravujeme se na sever České republiky, kde se tým arboristů pod vedením Štěpána Krieglera vydal na neobyčejný výstup. Cíl? Nejvyšší strom České republiky, majestátní Douglaska poblíž zámku Navarov. Nejnižší větev tohoto giganta je ve výšce 45 metrů. Pro začátek výstupu museli arboristé použít speciální pneumatické dělo, které trefilo cílový kotevní bod hned na poprvé. Následoval fyzicky náročný výstup po laně. Ve výšce 55 metrů na ně čekala vrcholová kniha. Zanechali v ní záznam jako důkaz svého úspěchu. Nakonec byla změřena finální výška stromu. Neuvěřitelných 66,72 metrů. Tento impozantní strom za posledních 10 let povyrostl o 2 metry. Detailní zážitky z tohoto výstupu si nenechte ujít 24. června, kdy je probereme v rámci oborové diskuze ArboChat.